Tak přátelé, nacházíme si je v El Alameinu a tady vlastně už je hotová nějaká vstupní pasáž, tak se vlastně půjdeme podívat. Tady vlastně za mnou se nacházejí ty, jak jsem během cesty točil vlastně ty rozestavěné mrakodrapy. Tam ještě v dále je vidět náš hotel, jedna věž z našeho hotelu a všechny tyto mrakodrapy jsou vlastně rozestavěné. Jak jsem vzpomínal, do roku 2036 by zde měl vyrůst největší mrakodrap na světě, přátelé. A chtějí se Egypťané ucházet o olympiádu, aby se konala v tomto místě. Možná proto i taková výstavba, zástavba během cesty těch panelových domů, co tady vyrostlo, ty umělé laguny, jak tam vyrůstají. To si jenom trošku říkám, že kde prostě vemou tolik lidí, tolik zaměstnanců. Asi to mají nějak ten projekt vymyšlený. Prostě vzniká tady druhá Dubaj, město čtvrté generace. Některé pasáže už zde jsou otevřeny. Ale řekl bych, že tak 50% ještě určitě zavřených. Je to tady za těma pasážema, jak jsem vzpomínal, vyrůstají ty nový mrakodrapy. Vlastně do toho mají přivedeny moře a opět tam vystavujou ty umělé ostrovy. Protože vlastně moře se nachází tady za námi někde. Jo, tady za námi vidíte. Moře se nachází tady za námi, přátelé. Takže když se vlastně otočím k těm mrakodrapům, tak to vypadá, že z těch mrakodrapů budou muset chodit do moře přes silnici, ale nebudou, protože mají tam navedený moře a budou tam ty umělé ostrovy. Takže z každé strany, ze všech stran vlastně je tady přivedený moře. No, totožný prostě s Dubajem jako. Skutečně, až se sem přijede za 3 roky, odhaduju, protože tady jim skutečně jde teda tak všechno rychle. Víš, teda soudím podle té dálnice, před rokem, když tam nebylo nic a během roku je tam vybudovaná dálnice, která má na každé straně 6 pruhů a má cca 60 km. Takže si myslím, že během 3 roků to tady bude skutečně hlava na hlavě. Opravdu, jako když člověk přiletí do Dubaje. Tím nechci říct, že se sem člověk rád určitě někdy nepodívá, anebo najde rozhodně třeba klidnější lokalitu, kdo spíš preferuje, jo, nějaké menší hotely, ale toto je zase prostě trošičku jiný styl. No, přátelé, půlka těch pasáží je tady asi otevřených, půlka těch pasáží je tady zavřených. Vlastně, když se podíváme tady za mě, tak vlastně je moře tady má za mnou. A ty giganty, co tady vyrůstají, tak prostě jsou mě zádama. Takže to budí dojem, že k moři budou muset chodit přes tu 6 a 6 proudovou silnici, ale samozřejmě ne, protože jak jsem si tam kousek zašel, tak tam vlastně se budujou ty umělé ostrovy a je už tam vlastně přivedený moře. Takže vlastně tady moře bude skutečně přátelé ze všech stran kolem dokola. Jako. Opravdu tady vyrůstá naprosto nová Dubaj. A troufám si říct, že za 3 roky tady bude hlava na hlavě. Což nechci říct, že už jsem to třeba nikdy nenavštívím. Ale kdo třeba bude preferovat klidnější oblast, tak si bude muset najít hotel mimo tento ruch, přímo v tom El Alameinu. Ale za mě teda top, jako, co oni tady jsou schopni, přátelé, vybudovat během prostě roku. Když prostě v loni ještě ta dálnice prakticky nebyla a oni během roku jsou schopni vybudovat dálnici na každé straně, která má 6 proudů, tak jsou schopni vybudovat během roku nějakých 60 km. Takže si myslím, že opravdu
tři roky, že ani pět let to nebude trvat a bude tady komplet nová menší Dubaj. Tady prostě nějaké siesty, na to si nikdo nehraje jako. Tady se dělá ve dne v noci. Skutečně jsem se byl včera podíval, když jsme se vraceli z takové vycházečky. Vlastně jsme byli navštívit ten obchodák s tím umělým nebem. Nějaký video tam taky pak bude určitě podaný. Tak opravdu tyhle ty výstavby tady pracují, i když byly 2 hodiny ráno. Takže prostě je to směnný provoz, jako jsme zvyklí v fabrice. Takže tady se pracuje skutečně ve dne v noci. Proto to má asi taky takový spát, přátelé, jako. Nechci to srovnávat s naší republikou, ale u nás skutečně všechno hrozně dlouho trvá, než se skutečně něco udělá a vybuduje. A pak se o tom hlavně strašně dlouho mluví, jako. Tady prakticky, když to vemu z pohledu, tak tuto oblast prakticky téměř ještě nikdo ani nezná. A během roku ta oblast si myslím, že bude tak známá. A oni sem dokážou přivést tolik těch turistů prostě, že opravdu nechce člověk říct, že je na prostým údivu, ale skutečně, když to vidím, jak to tady prostě roste před očima, tak opravdu, jak se říká, když se chce, tak to jde. Jo, vidíte moře vlastně takto před námi. A když se otočím k těm mrakodrapům, tak tam vlastně už je moře přivedený taky a budou se tam ty umělý ostrovy. Takže kolem dokola prostě všude tady moře. Egyptská Dubaj, přátelé. Co jsem se tady dočetl, přátelé, tak tyto dvě věže jsou o trošičku nižší než tam ty mrakodrapy za námi. A mělo by to být taková brána těchto mrakodrapů. Takové 2 stupní věže, že z dálky to prý vypadá jako vstup, kdybyste šli do dimenze ve 3D. A potom vlastně potom zleva a zprava jsou potom vlastně ty vyšší mrakodrapy. Ale to nedokážu posoudit, protože tyhle informace jsem se tady skutečně jenom dočet, ale jsou odlišné tyto dva věžáky. Všechno ve výstavbě. Támhle koukám vzadu, to jsem se ani nevšiml, další věžáky, tak to se asi táhne tak strašně daleko, že si myslím, že my jsme tam asi ani nebyli schopni dojít. Nádherně širý moře. Veškerá výstava mrakodrapu. Tady jsem se teda přiblížil pod ty dvě věže
jak jsem vzpomínal, že by to měla být vstupní brána, že by to mělo vypadat, když se sem přijíždí, jako 3Dčko. A kolem prostě dál, dál, my už ani skutečně dál nepůjdeme, já netuším, kolik těchto těch mrakodrapů tady může být, já už jsem jich tady třeba snad napočítal 18 takhle, ale určitě už nepůjdeme dál, protože to vypadá, že je to podél celého pobřeží se to potáhne. No bude tady za pár roku pěkně rušno. Bude tady hodně rušno za pár let. Ale hezky se to tady snaží vybudovat. Určitě, že bude. Přátelé, vzniká tady nový El Alamein. Tam vlastně naproti nám vzniká celá výstavba těch bytových apartmánů, nebo jak to mám prostě nazvat. Zdravíme do České republiky z El Alameinu, přátelé. Zatím ahoj.